myslím, že to utkání jsme začali celkem dobře. Dali jsme rychle gól. Bohužel pak se mi zdálo, že jsme přestali hrát. Kladno bylo důraznější, aktivnější. Snažilo všechno nahazovalo, že snažilo se nás dostat pod tlak a vytvořili, ale byly tam dvě šance, které proměnily a my jsme v podstatě začali až znovu ve třetině, co už bylo hodně pozdě a domácí si to dohlídal. Takže já si myslím, že Kladno bylo lepší, víc bruslilo. Zdálo se mi, že víc tu výhru chtějí. Jsme moc čekali a nebyli jsme dobrý v soubojích, hlavně v osobních soubojích. Prohrávali jsme osobní souboje a to si myslím, že bylo špatně. Takže gratuluju domácím, si skočil budu. My jsme začali, tak jak Ondra říkal, my jsme začali velmi špatně, dostali jsme opět při naší nedůrazu gol z předbrankového prostoru, ale proti těm minulým zápasům musím říct, že to mužstvo chtělo bojovat, bojovalo, brusilo, dokázali jsme být důrazní, dokázali jsme hrát to, co jsme si řekli, a pak paradoxně, ty dva góly, které jsme dali vyrovnání a potom, když jsme šli do vedení, tak si myslím, že jsme tu hru kontrolovali a přestože Slavia měla několik šancí, tak Honza Chábera byl zvládl výborné a odražený puky tím, jak jsme chtěli, jak jsme měli trošku lepší pohyb a jak možná z nás trošičku ta deka spadla, tak se odráželi k nám a dokázali jsme je dostat do bezpečí. Takže jsem rád, že jsme dali tři branky, protože my na tři branky vyhráváme a uvidíme, co bude dál.